Dobrý den, opět po týdnu jsem rád, že se vidíme u Expressu města Hradec Králové. Co se děje nového v našem městě? Do konce letošního roku by měla vzniknout asfaltová cyklostezka v úseku mezi Zděnou Boudou a Lesním hřbitovem. Město si od stezky slibuje výrazné zvýšení bezpečnosti cyklistů a bruslařů, kteří dosud jezdí v tomto úseku na silnici mezi auty a autobusy. Unikátní bruslařský okruh v Hradeckých lesích se konečně dočká důstojného dokončení. Hradecká radnice plánuje ještě v letošním roce postavit zhruba 800 metrů dlouhou asfaltovou cyklostezku. Proběhne výběrové řízení, komise je jmenována a doufám, že do konce roku nejdéle by mohla být cyklostezka realizována. Město za stezku zaplatí zhruba 8 milionů korun. Část nákladů by Hradec mohl získat ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Vedle současné silnice sice už nějaký čas vede nespevněná cesta pro pěší, zejména pro bruslaře je ale zcela nevhodná. Novou asfaltovou stezku město postaví na druhé straně od silnice. O tuto cyklostezku jsme byli žádáni prakticky od začátku našeho funkčního období občany města, protože kdo zná tu hlavní silnici, ten hlavní přívod od Zděné Boudy k Lesnímu hřbitovu, tak ví, že cesta na kole, popřípadě na inline bruslích, je tam vyloženě životu nebezpečná, protože cyklisté kličkují mezi autobusy, osobními auty. Nová stezka by měla být hotová do konce letošního roku. Radnice města Hradec Králové vyhlásila veřejnou sbírku na pomoc a obnovu válkou zničeného Černihivu, který je partnerským městem Hradce, na snadno zapamatovatelný účet číslo 8598/0100 může kdokoliv zasílat příspěvky, které po skončení války poputují na nové vybavení mateřských a základních škol, nemocnice a hasičů právě v Černihivu. Více než stovka ukrajinských dětí už chodí do základních škol v Hradci Králové. V těch mateřských jich je zhruba 20 v předškolním věku. Základky ukrajinským dětem zajišťují stravování, které nyní budou moci financovat díky městskému příspěvku. Ten schválili radní, kteří také odsouhlasili prostředky na nákup učebních pomůcek. Pro děti běženců mezi 3 a 5 lety se počítá od dubna se vznikem adaptační skupiny v mateřské škole Čtyřlístek. Minulý čtvrtek začala na železniční trati Pardubice Hradec Králové úplná výluka. Mezi oběma krajskými městy tak pendlují autobusy, vlaky nejezdí vůbec. Je to kvůli pokračující modernizaci tratě. Ty nejintenzivnější práce se přesunuly na úsek mezi Rosicemi a Stéblovou, kde teď dělníci vytrhávají staré koleje a nahrazují je novými tak, aby byla trať dvoukolejná. Výluka by měla trvat zhruba 3 měsíce a skončit se začátkem letních prázdnin. Už od května bude město Hradec Králové přijímat žádosti o dotaci v novém programu Mikroprojekty. Určený je především pro začínající pořadatele menších kulturních akcí. Město v rámci podpory rozvoje kultury vyčlenilo 200 000 korun pro žadatele, kteří si chtějí vyzkoušet kulturní produkci. Jeho smyslem je vlastně podpořit ty, kteří nemají zkušenost s žádostmi o dotace, s jednodušenou formou i jednodušší smlouva a je určen vlastně pro opravdu malé projekty, to znamená nákladově do 40 000 korun. Na rozdíl od jiných dotačních titulů budou moci zájemci své žádosti posílat v průběhu celého roku. A výhodou tohoto projektu je rychlost vyřízení. Smyslem je vlastně, aby ty žádosti mohly přicházet průběžně a zúřadovali jsme je zhruba v horizontu měsíce. To znamená, během měsíce se dozví žadatel, jakou částku případně od města obdrží. V letošním roce radnice počítá s podporou zhruba 25 kulturních projektů. Na jeden projekt může žadatel získat až 8 000 korun. Očekáváme, že to bude pro lidi, kteří nám osvěží veřejný prostor. Můžou to být samozřejmě nějaký nováčci, kteří chtějí prostě zkusit dělat to, co je baví. Peníze z dotace mají pokrýt náklady na techniku nebo například pronájem prostor. Veškeré informace k nové dotaci naleznou žadatelé během dubna na webových stránkách města. Z dnešního dílu je to vše, mějte se dobře a za týden opět na viděnou.